Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další crowdfundingové středy. Jako vždy, díky vám všem, kteří se díváte od začátku do konce, díky, že lajkujete, komentujete a máte hozený odběr. Obzvláště pak díky svým patronům, kteří se mě rozhodli podporovat i finančně. Z hlediska nastavených cílů, tak v neděli přibyl 750. odběratel. Další cíl je tisícovka a řekněme do června. Na Patreonu taktéž mohu přivítat nového patrona na úrovni Kind Cat, a to konkrétně Tomáše H. Vítám tě mezi patrony a díky za tvou podporu. Aktuálně jsme na 18 z 20, tak uvidíme, jestli se do Vánoc najdou zbylí dva. Z hlediska novinek týkajících se kanálu. Konečně jsem se rozhoupal a koupil softwarovou licenci pro jiný program na stříhání videa. Mělo by mi to trochu ušetřit práci, akorát se s ním musím nejdřív naučit. Dále se mi podařilo prodat starý foťák a díky tomu jsem mohl koupit mikrofon přímo na foťák, tudíž jsem se zbavil ploťáku. Co jsem od minule hrál? Jak jsem minule avizoval, v sobotu jsme tady v Nymburce měli deskoherní akci a mně se podařilo několikrát zahrát Genotype. A to jak solo, tak ve dvou a ve třech. Musím říct, že mě hra poměrně zaujala. Ještě ji vyzkouším několikrát solo a bude to na vydání recenze. Krom toho jsem pokračoval v průchodu Etherfields a v pondělí jsme si zahráli dalšího bose v Too Many Bones. A opět jsem se utvrdil v tom, že tuhle tu hru prostě musím mít, protože je skvělá. To by bylo z hlediska novinek týkající se kanálu vše. A teď už novinky crowdfundingové. Dnes jen v rychlosti. Vyšel stý update pro Kingdom Dead Monster 1.5 a světe div se, podporovatelé se možná konečně ve druhé půlce příštího roku dočkají další vlny obsahu. Mám dojem, že je to snad třetí, či třetí a půltá z pěti. A původní předpoklad doručení byl rok 2018. Zajímavá je také statistika tohoto projektu, který prošel Kickstarterem v první iteraci takřka před 10 lety. A autoři s fanoušky za tu dobu vytvořili nepředstavitelné množství obsahu. A dále je tu také update ke hře The Witcher Old World od Go On Board, kde můžete najít česká pravidla. Lokalizaci má na starosti ADC Blackfire. Z toho, co jsem procházel, to vypadá skvěle, tak věřím, že stejně na tom bude i zbylý obsah. Trochu netradičně se vrátím již ke skončené kampani, a to konkrétně k Heroes of Might and Magic 3, kde byla potvrzena čeština. Celková vybraná částka 3,83 milionu dolarů je rozhodně slušná a stejně tak 26 993 podporovatelů. Osobně jsem nechal nahozené 1 euro kvůli update, ale navyšovat v Pledge Manageru se nechystám. Copan Dying City. Řekl bych, že další průměrná kampaň, která ničím nepřekvapila. Něco mále odemčeného obsahu je exkluzivní pro kampaň a přímý prodej vydavatele. Ještě připomenu, že od Holy Grail Games teď Blackfire vydává v češtině hru Encyklopédia a osobně jsem na ní dost zvědavý. Kampaň jsem zmiňoval 16.11. Werewolf the Apocalypse Retaliation. Tohle je o poznání zajímavější a v rámci kampaně úspěšnější. Miniatury odemčené v rámci Stretch Goals jsou Kickstarter exkluziv. A dále je tu několik vedlejších misí. Jestli bych zvažoval něco podpořit, tak právě toto. Více informací v díle z 16.11. Elden Ring The Board Game. Já vám nevím. Koukal jsem na Let's Play a i když se lidi ve videu bavili, mě to moc neříkalo. Pravděpodobně to bude neznalostí digitální předlohy. Ono přeci jenom poslední větší hra, kterou jsem na počítači hrál, bylo Horizon Zero Dawn a nedotáhl jsem to do konce. Každopádně, pokud by se v budoucnu naskytla možnost hru vyzkoušet, nebudu váhat. Odhalený obsah nic moc. Zmiňoval jsem 23.11. The Last of Us Escape the Dark. Věřím tomu, že vydavatel je s kampaní spokojený. Stejně jako Elden Ring je to velká IP, která mě minula. Z hlediska toho zajímavějšího byly žetony hrozby ve tvaru hlavy nahrazeny miniaturami celého těla. A tvar hlavy má teď žeton na počítadle kol. Pozor na to, že rendry miniatur zobrazují detaily, které v daném měřítku a za použití PVC snad ani není možné provést. Podrobněji v díle z 9.11. Ceres.
podle všeho další průměrné euro s několika zajímavými mechanikami, které jsem zmiňoval 9.11. Pro připomenutí je tu třeba rondel vyjadřující pásy asteroidů nebo vícero typů workerů. Update číslo 6 se věnoval automě pro solo hraní, takže pokud vás zajímají podrobnosti, mrkněte tam. Touto dobou je pravděpodobně v rámci Stretch Goals odemčena i těžká úroveň automy. Bestiary of Sigillum Collector's Edition. Jediná nezafinancovaná kampaň tohoto týdne. Přitom mě to opravdu připadalo jako sympatická dvojkovka. Snažil jsem se přijít na to, kde je problém, ale nepomohla ani sekce komentářů či Board Game Geek. Od neděle byla kampaň zrušena. Více informací o hře najdete v díle z 16.11. A čeho jsme se v tomto týdnu dočkali? Vrátili se nám třeba roztomilí míplové. Je tu hra, ve které budete sbírat brouky, abyste nakrmili kachny, a Gin Crafters, které David zmiňoval v rámci infobloku, nelze z České ani Slovenské republiky podpořit. Hold bude muset zůstat jen u ginu v lahvi. Gamefound a Backer Kit jsou pořád docela mrtvé. The Cursed Throne. Rozšíření pro hru Night Parade. Za hrou stojí Louis Bruech, stejně jako za Keep the Heroes Out, kteří u nás výjdou díky Mindoku pod názvem Příšeří, hrdinům vstup zakázán. Night Parade je asymetrický engine building, ve kterém budete proti sobě bojovat o nadvládu nad ostrovy. Roztomilí míplové jsou bonus k zajímavé hře s dobrou hratelností. Jediné co, tak podle komentářů jsou některé klany mírně nevybalancované. Do pátku je možnost pořídit Early Bird Pledge, základní hry s mini rozšířením navíc za 2000 korun, včetně poštovného a DPH, a nebo jen nové rozšíření za 1600. Ducks in Tow – The Bugs and Slugs Expansion. Set collection s nevšední tématikou. Vydavatel funguje tak trochu stylem znovu a lépe, protože většina jeho kampaní vyšla až na druhý pokus. Aktuální kampaň je právě onen druhý pokus, tak uvidíme. Ve hře tedy s vaší figurkou chodíte po hexové mapě parku, sbíráte brouky či semínka, krmíte kachny a umisťujete je tak za svou figurku. Pomocí toho plníte kombinace na kartách, které se snažíte získat a složit za sebe tak, aby splnili nějaký pattern a saskorovali body. Nové rozšíření přináší speciální schopnosti kachen, žetony brouků a s nimi spojené mechaniky, tedy hlavně další možnost, jak skorovat body či spouštět speciální akce. V základu si s EU-friendly poštovním a DPH připravte 1600 korun, či 2600 za all-in, tedy základ, rozšíření Bugs and Slugs a The Angry Ghost. Shake Dead City. Tableau building, představující unikátní mechaniku generování mřížky kostek. V podstatě v každém z 12 kol na začátku použijete kartonovou krabičku s gumičkou k vytvoření mřížky 3x3 z různobarevných kostek. A pak si od aktivního hráče každý zvolí jednu barvu a umístí na svůj plán stejné budovy. Důležité je, že každý z hráčů si musí vybrat barvu jinou. Na konci bodujete sloupce a řádky dle daných podmínek. Cena s EU-friendly poštovním a DPH 1300 korun. React – The Arts of War. Dvojkovka řízená kartami, odehrávající se na ploše 5x6 čtverců, kde proti sobě stojí umělci obdaření magickou mocí a jejich minioni. V rámci svého tahu hrajete tedy akční karty v libovolném počtu. Jediné co, tak v každém kole táhnete v základu jen jednu další. Zajímavá je také možnost řetězení akcí a reakcí obou hráčů a takzvané masterpiece, tedy panorama tří karet, jejíž sestavením se vám odemkne speciální schopnost postavy. Akrylová Stanley v deluxe verzi a grafika vypadají hezky, ale mě osobně odrazuje relativně dost textu na kartách. Podle všeho není kampaň EU-friendly a tak k ceně 2400 za základ a 4000 za deluxe musíme přidat ještě clo. Alderman. Přemýšlím, kdy naposledy jsem viděl euro podobného typu, kterému by se na Kickstarteru moc nedařilo. Vaší hlavní náplní bude cestovat míplem lodě mezi městy a zde provádět akce či zvyšovat vliv. Dále je tu obchod se zbožím, pracující s nabídkou a poptávkou měst, kde je využíván otočný prvek hráčské desky. A také skrytá aukce a možnost rozšiřovat hlavní město. Prostě komplexní euro. Cena za deluxe s EU-friendly poštovním a DPH 2600 korun a za sběratelskou edici 3800.
Empire's End. Tohle je za mě a podle všeho i za podporovatele lepší volba. Navíc, když mezi autory hry vyčnívá jméno John D. Clair, který má na svědomí třeba Dead Reckoning, Echoes či Edge of Darkness. V této hře bude každý z hráčů budovat za pomocí karet antické město a snažit se o to, aby přežilo živelné pohromy a útoky armád co nejdéle. Každé kolo má tedy 4 fáze. Pohromy, které se dá vyhnout zaplacením zdrojů. Produkce lokací, opravy lokací a konfliktu. Zatím jsem neviděl žádný let's play, ale připadne mi to krapet multiplayer solitaire. Cena za základ s EU-friendly poštovním je 1100 korun. Deluxe s malovanými meeply je za 1200 a za dřevěné suroviny si připlatíte ještě 425 korun navíc. Runar. Kompetitivní hra s miniaturami a vikingskou tematikou. Každý z hráčů ovládá skupinu 3 válečníků, z nichž každý má několik unikátních karet, které společně formují váš balíček. Na kartách se nachází kombinace symbolů barevných kostek a ty určují dostupné akce. Ozvášněné je to kartami vybavení, událostmi a obecnými nepřáteli. Body jsou za porážku nepřátel, runové krystaly a plnění herních cílů. Jednotlivé herní scénáře je možné propojit do herní kampaně. Základ je s EU-friendly poštovním za 3000. Za deluxe komponenty, tedy playmety a dřevěné žetony, dáte 3800. A all-in se 2 rozšířeními, jejichž přesný obsah bude odhalen až v průběhu kampaně, stojí 5700 korun. SAS Rogue Regiment. Strategická hra zasazená do období druhé světové války, ve které se budete s vaší jednotkou snažit eliminovat nepřátelské cíle a nebýt přitom odhaleni. Každé herní kolo má 2 fáze, stealth a battle, čili boj ve skrytu a boj otevřeně. Nevím, jak jinak bych to vyjádřil českým ekvivalentem. V té první se snažíte nebýt spatření nepřáteli, kteří se pohybují po předem dané cestě a mají daný úhel pohledu. To celé může být ale narušeno kartou události. Dále používáte útok zezadu, ostřelovací pušku a podobně. Jakmile jste prozrazení, na bojiště dorazí zálohy a je velmi obtížné přežít a misi dokončit. Tak jako tak musíte nakonec ještě uniknout. Sympatické je, že zde nejsou zbytečné miniatury, ale jen žetonky a také mechanika akcí využívající akční body. Základ je EU-friendly poštovním za 1900 a spolu s rozšířením Dayu Dare, které přináší další obsah, včetně standy letounu, zaplatíte 2400. Air Postal. Za mě poměrně zajímavý projekt. Tematicky budete během poválečného období letecky převážet poštu a další zboží. Každý z hráčů ovládá jedno letadlo a pilota, oba historicky dohledatelní. V rámci svého tahu plánujete trasu, řešíte nosnost a naložení letadla a váš cíl. Samotný let je pak řešen přesunem mezi lokacemi a hodem daného typu a barvy kostek, které vyjadřují spotřebu paliva a počasí. Každé letadlo má daný dosah, velikost nádrže, kapacitu pro cestující a počet pilotů. Krom toho se dá v průběhu hry vylepšovat. Je škoda, že se kampani moc nedaří. Cenově jsme se EU-friendly poštovním na 2100 korunách za základ a 2700 korunách za základ s rozšířením, které přináší další oboustrannou mapu, možnost hrát v 5 a další letadla, piloty, úkoly a 2 nové typy počasí. Tohle už se docela dlouhou dobu nestalo, ale asi po hodinovém hledání jsem našel jen jednu zajímavější kampaň, která by měla být v příštích 7 dnech spuštěna. No a včera pak ještě jednu. Jsem zvědav, co dalšího se najde a jestli to bude stát za to zmínit v rámci probíhajících. No, uvidíme. Last Days of Star. Dotisk hry z roku 2017, ke které bude v rámci této kampaně možné pořídit navíc insert. Na BoardGameGeeku má hodnocení 7,5 z 10 v rámci 1100 hlasů. To je, řekněme, lepší průměr. Tematicky se snažíte vstřebat poslední zbytky sluneční energie a nabrat dostatečnou hybnost, abyste unikli zkáze, kterou výbuch supernovy přinese. Mechanicky je docela zajímavé, že vlastně pro dosažení cíle ubíráte herní čas, který ale zároveň potřebujete. Pole Position. Strategická hra ze světa F1. Nechybějí boxy, ve kterých se mění pneumatiky a opravuje vůz.
počasí, vícero typů pneumatik, asymetrie skrze týmy jezdců, kolize a poruchy. Kampaňový mód a 6 různých okruhů. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám obsah líbil, dejte like. A chcete-li kanál podpořit, klikněte na odebírat. Komentář samozřejmě taky potěší. Tak díky a zase příště.